Přeji krásný večer. V tomto videu bych vám chtěla ukázat, jak to vlastně vypadá v mých kurzech. Pokud jste se mnou ještě nic neabsolvovali, tak abyste viděli, jak to pro vás chystám, všechen ten kurz a vlastně jak to celé funguje a jak by se vám tam třeba mohlo líbit. Tady ty kurzy, jako je velké peněženkové dobrodružství, které je tedy teď otevřené a které je 8 týdenní šicí kurz, kdy si užijeme tady tyhle ty 3 typy peněženek v různých variantách, budete si moct vybrat, tak jsou to vlastně kurzy s podporou, kde kromě členské sekce, kde budete mít vlastně všechna videa přehledně na jednom místě a se všemi materiály, tak tomu bude také facebooková skupinka, kde bude vlastně nějaký doprovodný program, živá vysílání, minimálně 3 ke každé peněžence, abyste se mohli na cokoliv ještě třeba zeptat. A taky, abychom mohli sdílet vlastně tu radost společnou z toho šití a z těch našich výsledků. No a v té peněžence také samozřejmě můžete sdílet, dávat fotografie, ptát se a tak dále. Takže facebooková skupinka tady k těm kurzům je taková živé, rychlé prostředí, ve kterém můžete se na cokoliv zeptat. No a na webu potom najdete vlastně vše pěkně nahrané. Při kurzech s podporou navíc vlastně vás vždy tím provádím také e-mailem, většinou vždycky na začátku týdne. Jednou za týden vám prostě přijde e-mail, kde je shrnuto, co všechno se nové objevilo, co se děje a také přímo odkazy, abyste se mohli ještě s nás zorientovat, když vlastně kombinuji právě tu členskou sekci na webu a tu facebookovou skupinku, tak abyste příliš nemuseli bloudit. Členská sekce vypadá takto, tady vlastně se vám ukážou puntíky kurzů, které třeba už máte, anebo bude tady nový puntík velké peněženkové dobrodružství a v tom puntíku potom vlastně ukážu vám tady starší kurz, protože to všechno budu nahrávat a jen si ten puntík kliknete a tady vlastně najdete potom přehledně vlastně jednotlivé týdny, jednotlivé typy peněženek. Zase, když si to třeba rozkliknete, tak pak jsou tady různé materiály ke stažení. Tady toto je ještě starší kurz, tak já vám ukážu, jak třeba přímo vypadá ten Laura Hardy, kterého tam takto budete mít, jen vám tam ještě přibude střih na ruční šití a protože ke všem tady těm peněženkám vlastně připravuju ještě střihy na ruční šití s předpíchanými dírkami. Najdete tady vlastně takovéhle dokumenty ke stažení, které si můžete stáhnout do svého počítače navždy, případně vytisknout. Takhle jednoduše se otevírají v druhém okně a jsou to vždycky přehledné dokumenty s materiály a pomůcky vypsané, co k tomu potřebujete a tak dále. V přípravném týdnu na tu peněženku vám dám ještě vlastně rozpis, abyste věděli, kolik papíru, jaké rozměry potřebujete na všechny peněženky, abyste si to mohli vlastně v klidu rozmyslet. Takže takový přehledný dokument s vypsanými pomůckami nebo spíš potřebami, materiálem a komponenty. V podstatě na ty peněženky toho příliš nepotřebujete. Většinou nějaké zapínání, papír a případně tedy zip, pokud má zip nebo pokud ho použijete. Takže vždycky takovéhle dokumenty, které si stáhnete, střihy s různýma značkama, abyste se k tomu snadno dostali. U Hardyho mám Laura udělaného jako podrobný fotonávod. Krok za krokem je to vlastně velmi jednoduchá a rychlá varianta tady téhleté peněženky, kterou si teda můžete ušít v čtvercovém formátu anebo v obdélníkovém, která je skládaná. Obě dvě tady tyhle jsou skládané z jednoho kusu papíru. No a tady ta malá dole je vlastně sešívaná a je to taková super rychlovka. Budeme také v kurzu zdobení, které můžete použít na všechny druhy peněženek. Bude to jednak bonus vyšívání na pratelný papír
a jednak ještě dekorování, takové úplně speciální, které chystám a které se hrozně těším, že právě vás inspiruju na tady tuhletu dokladovku Marian, což je úplně nový projekt, který na který vymýšlím ještě vlastně nějaké zdobení. Samozřejmě tady tu inspiraci, kterou dostanete v kurzu, můžete použít na všechny peněženky a vlastně na všechny papírové výrobky a v podstatě i nepapírové. Takže takovéhle dokumenty a střihy ke stažení přehledné. Tady máme u Hardyho ještě popisný taháček, protože ten postup toho skládání je takový náročnější, tak abyste si mohli vytisknout taháček a jít pěkně vlastně krok za krokem. Budete vědět, jak to následuje. Já to vypnu, tady máte možné druhy zdobení, které si můžete překreslit. No a tady už teda pěkně jsou vždycky videa se stopáží, kterým si můžete pěkně přeskočit. Tady ještě nemám u toho Hardyho, vlastně, že to vidíte přímo i tady na té lištičce, to tam ještě přidám, což je věc, kterou umím teprve odnedávna, takže jednak vidíte stopáž dole, ale jednak si vám to tady vyznačí i na té lištičce. No a toto bylo jako samostatný kurz, ale většinou tady vždycky ještě mám tlačítka, která vás krásně provedou do facebookové skupinky, kde najdete třeba album, kam můžete dávat své hotové peněženky a zároveň se podívat, jak se této peněženky ujaly ostatní švadlenky a jak si utvořili po svém a ozdobili po svém. Takže takto vypadají. Já jsem si to zavřela, to jsem úplně nechtěla. Ještě jsem vám chtěla ukázat vlastně Hermionu. No a stejným způsobem tam bude tedy také dokladovka Marian a peněženka Johanka. Ještě tady tyhle dvě peněženky. Dokladovka Marian vás bude čekat ještě v poloviční variantě, což bude taková peněženka vhodná pro třeba i děti, nebo pokud vy potřebujete více přihrádek třeba na karty. No a tady mám pěkně takhle zpracovanou Hermionu, kterou tam vlastně budete mít taky. Ještě jsem to trošku teď do minikurzu upravila. Vy tam budete mít tedy tu upravenou verzi i s ručním šitím, kterou jste teď vlastně zažili v minikurzu. Takže takhle to vlastně bude vypadat uvnitř. Samozřejmě jsem pro vás k dispozici ve facebookové skupince a také na e-mailu, pokud byste měli problém se prostě zorientovat nebo něco jste hledali, potřebovali, tak samozřejmě mě můžete psát a tady ten kurz je vlastně s plnou podporou. Budu k tomu mít i živá vysílání, kdybyste narazili na nějaký problém nebo potřebovali něco dovysvětlit, tak k tomu vlastně natočím ještě nějaké video, které vám s tím pomůže. Většinou se mě to moc nestává, vždycky na to čekám, že prostě budu ještě dotáčet něco, ale většinou je všechno vždycky podle těch videí jasný, takže vás myslím si, že můžete počítat právě s takovýmihle přehlednými, podrobnými videí, jako jste zažili v minikurzu na peněženku Hermionu. No a které zároveň se snažím vždycky tam nachystat tu cestu, aby když už vám je to jasný, nebo už jste to jednou šili, nebo podruhý, tak se k tomu mohli snadno dostat. Kurs je tedy 8týdenní, 7. dubna začínáme přípravným týdnem, kdy už v té členské sekci budete mít svůj puntík, velké peněženkové dobrodružství a takový úvod právě, abyste si mohli rozmyslet a připravit všechen materiál dohromady. A pak budeme vždycky mít na peněženku 2 týdny. Vždycky na začátku toho 2týdenního bloku naběhne všechno k peněžence. Nejdřív začneme peněženkou Hardy a Lauer, a potom budeme pokračovat dokladovkou Marian a zakončíme to klenotem mezi peněženkami a to je vlastně tady ta velká peněženka na zip, celou uzavřená, kterou jsem teda pojmenovala Johanka. No a pokud nebudete stíhat, tak tam bude ještě došívací týden,
kdy ještě můžete prostě vyzkoušet a dohnat, co jste třeba nestihli. To tempo 2 týdnů si myslím, že je úplně takové pohodové, abyste ten kurz mohli a zvládli naplno využít a nebyl to další kurz, který vám bude někde ležet, ale svezli jste se na té vlně vlastně toho společného šití a té motivace. Nicméně, pokud nestihnete, vůbec nic se neděje, vlastně ten přístup do té členské sekce budete mít dál. Já mám daný vždycky garantovaný rok, ale tady ty kurzy neuzavírám. To znamená, prostě není tam omezení, po tom roce se tam dostanete klidně dál. Záleží vlastně na tom, jak já dlouho budu fungovat, jak dlouho mi to umožní třeba web, ta jeho kapacita. Takže v podstatě je to přístup na pořád, ale garantuju tam a zabezpečuju se vlastním krkem, že prostě rok se k tomu dostanete. Určitě, bezpodmínečně. No a takže to bude po těch 8 týdnech. No a ještě tam hned na začátku vám právě nahraju tady tu Hermionu, kterou jste si se mnou ušili v minikurzu, nebo doufám ještě stíháte a zkoušíte ušít do konce týdne. Všechno to tam vlastně bude už od začátku, ta Hermiona. Takže budete tam mít Hermionu, přípravný týden, kdy si nachystáme materiál a pak hezky společně postupně budeme šít. Pokud byste měli ke kurzu jakékoliv otázky, tak mě určitě napište tady do komentáře nebo na e-mail puntík@puntík.com. Moc ráda vám všechno zodpovím a moc se těším na všechny z vás, které se rozhodnete vlastně tady v tom peněženkovém dobrodružství se mnou pokračovat. Budeme tam šít na stroji, ale můžete si to vlastně šít i ručně. Připravuju všechny stři pro ruční šití, takže ty 3 peněženky tím, jak vypadají, jsou více-méně podobně časově i řekněme fyzicky náročné na to ruční šití jako ta Hermiona. Není nějaká jedna, že by byla nějaká výrazně náročnější. Samozřejmě ten Lauer je docela výrazně rychlejší. No, ale jinak je to tak zhruba na stejnou, tak abyste viděli, jak vlastně vám to vezme. Ruční šití je úžasná relaxace, takže sice to trvá déle než strojové, ale je to zároveň taková vlastně chvilka pro vás, kterou si můžete vzít klidně i třeba na cestování do vlaku, případně i do auta, pokud se vám nedělá špatně za jízdy a nejste řidič, tak je to takové, nebo na návštěvu, prostě něco jako pletení si můžete sebou nosit, sešívat peněženky, když to máte pěkně připravené. Tak pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte a přeji krásný večer.